Já to dám prostě dolů ty trenky a tam vidím sračky přes sračky, na mých stehnech jsou sračky, na mých prdeli jsou sračky. A já jsem byl u kámoše a to byl moje jediný trenky. A cápek spal. Čau. Dneska se pustíme to, jak Maťo praví příběh o tom, jak malej házel hovna v restauraci. A co děláš, když ti stojí, uděláš stojku, ne? Juri, keď mi stojí, tak sa idem vyšťať do sprchy. Co? Jak do sprchy? Co? Každé ráno idem sa vyšťať do sprchy, pretože keď mi stojí cicina a sadnem si tam, tak mi prostě žaluť prostě No to je v píči, já radši třeba počkám, já se radši počkám, anebo tam dělám akrobacie. O ten hajzel a není to No, príjemné, to je v píči. nechcem sa prostě cicinou chytať toho keramického, tak prostě prídem s postavenú cyklu, oprem sa o sprchový kút. No anebo tu akrobaci udělám u hajzlu a prostě se normálně vychčuju, protože jsem normální člověk. A štím. A pustím vodu a už sa vlastne No, tak ja, už nedal. takto to robím ja, aby som nič neošal. Kámo, no ráno keď ti stojí cicina, tak ja sa idem vyšťať do sprchového kútu. A to ty ideš, Jo, když ji stojí. drbeš, jak to nedáš, jak to lieta kade tade, keď štím spod cicinu a hlavne taký prúdik, jak dom jak nitka. No, Po jebačke to je, jebeš, no. jak to štím do okna. Že vôbec, ja do sprchy. Na 3 směry. Ja do sprchy Na úplne 3 zím, směry. Musíš do nohy sprchy dozadu, ruce dopředu, stát takový v 90. Že? úhlu, chápeš? No A pak musíš mluvíš být hodně. prostě Superman, musíš tam lítat nad těm hajzlem, to jinak nejde. Joši, jebe, to Musí sú byť tu jak... 90. No ja si, láhnem si na chrbát a budem šťať, nie? Dobre, ja to robím takto. Neviem, ako to robíte vy chlapci, ale nechcem ísť došťať. Takže idem normálne do sprchy a vyštím sa. Však ja tam neserem ty koko tej sprche, ja sa tam vyštím. Já Ale chčiju to ve je- sprše vždycky. No a čo aj na to? Na seba? Co je na tom, vole, tak Že- nechci To je to se- fuj. vole. A čo je ako na to, však sa neštím si na rameno alebo do huby, že sa s tým oplievam. Teče mi to po hrudi. Ale furt tak Jak ty si sprše, taky Stojíš na Si tom. míříš do toho, ne, ty ve. Ježiši, Stojíš na tom. Však sa umyjem, nie? No to je pravda. To bolo spíše napísané, nikdy som tak nesral. Ja viem, Danku, že si tak nikdy nesral. To, ako čo by si bol za psychopat, keby si sral po stojačky? Sral po Dúfam, že nikto nesral po co? stojačky, ty a jako, koko. ne po stojačky, ale jako v takovým polodřepu, že jo. Polodřepu. Ja som sral v lese, ty Jo, jebek, jako ja som lesa. sral. Jo, dám to k tomu příběhu, to mě nějak moc nezajímá. Ve školce jsem jakože ne vyloženě bych se posral, že bych neměl jsem nikdy jako fakt nálož ve slipek, to ne. Já jsem jednou měl, ty vole, já nevím, já jsem myslel, já jsem sral, píčovina, kokotina, ne, já jsem spal, já jsem potřeboval, ne, já jsem nespal, já jsem se už probudil od spánku mýho, jako hrál jsem jako, tak jsem jako vyprdával jsem a potom jsem šel na hajzl, že tak už se půjdu vyserat, ne. Já to dám prostě dolů ty trenky a tam vidím sračky přes sračky, na mých stehnech jsou sračky, na mých prdeli jsou sračky a já jsem byl u kámoše, a to byl moje jediný trenky a cápek spal, tam jsem byl a já píči, co teď, tak jsem se šel ještě vysrat, protože jsem ještě potřeboval, tak jsem to už nechtěl se do těch trenek, však co jsem, ale ty trenky fakt byly celý hovnama, tam mé ty hovna až přetejkaly, že to mě padlo už na zem a já jsem říkal, co mám teďku rodila, jak to mám tady, mám vytří, mám to znít, co mám dělat do píči, nebylo to fakt hrozný, už jsem zapomněl, jak jsem to zvládl. A naštěstí to jenom v pohodě, no. Jo, jednou jsem se ještě vysral. Jak máš ve školce, máš pisoáry, ne? Tak já nevím proč, já jsem byl kripl, já jsem tam byl asi třeba první týden, ne? A já jsem potřeboval srát, já jsem viděl ten pisoár. Jsem se do něj regulérně vysral, jak zmrt. Úplně jsem ho zesral celý. Jsem šel dolů, že jsem vyskočil, bylo z toho sedadla. Tam kouknu, tam hovno úplně, říkám, ty pičo, zajebal jsem. Nechci vidět, co s ním dělali a kdo to uklízel. Omlouvám se tomu člověku, co to uklízel. Asi nesledujete to video, ale omlouvám se. Rozmýšľam, ale ja si pamätám, že mi mamina hovorila aj s tatinom, že keď som bol menší, ja No, som už mal som toho také príbehu. 2 roky, alebo tak, že som to len tak cupital a mal som plienku, tak sa boli niekde v reštaurácii so mnou najesť a sú tam také kvetiny, ktoré sú umelohmotné a v tých umelohmotných kvetinách, v tých veľkých do piče kvetináčoch boli také, čo to vyzerá ako bobky. Také hnedé bobky. No a ja som chodil a som to vyťahoval spod plienky a hádzal som to na zem. A tatino, že aha, že rozhadzuje hentie pičoviny z tých kvetináčov, že išiel to zdvihnúť, že to meké. Že No. Fuj, ty koko! A že sa proste pozrel po reštaurácii a že ich tam bolo 30 a že kurva. A ja že vysmiatý v plienke som tam cupital všetci, že ježiš zlatý. Až keď dnes badali tí hovniska vyjebané, že Ty si normálne házel Normálne som vlastné hovná vraj, ja si to nepamätám, viete, ja som mal 2 roky alebo 3. No, logicky, že vlastné som hovná som pamätal. vyťahoval spod plienky a takto som ich vyhadzoval v reštaurácii. Jebe? Že hamba, ako že ľudia majú zhnusení, že čo to, jaký hovnožbrt vyjebaný mali tu behať. A že hneď ma zobrali preč a pratali sme preč, že bolo dovidené. Dobre, Nepamätám si to, mal som málo rokov, ale nepamätám si to. Vraj sa takáto vec stala. Vraj? Plantoval som bombu, áno, plantoval som bombu v... Cápek plantoval na Ačka na Bčko, to je jakože pecka. Tak tohle to bylo všechno, doufám, že jste si užili můj příběh o sraní a Matějův příběh o sraní.